když je vám 16. Co když nebudu chtívej povolný? Máme 6 flašek vína, viď? Nejdůležitější ze všeho. To jo, ale hlavně by to taky chtělo ochranu. Je pořádně si užít léto. Ženský nesnášek, když je při líbání pícháš, víš? Česká komedie. Kolik? 18 a půl. Panic je na nic. Ve středu v 18 hodin na CS Filmu.